Již po druhé v tomto týdnu se nacházíme v budově Laboratorního centra Fakulty technologické univerzity Tomáše Bati. Dnes tady probíhá Noc vědců, celorepubliková akce s cílem přiblížit vědeckou činnost univerzit studentům a veřejnosti. Co nás v rámci Zlínské noci vědců čeká? Tak, my jsme si na Noc vědců na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně připravili bohatý program. Jsou tady tradičně, jako na každé Noci vědců, připraveny různé fyzikální chemické pokusy. Kromě toho tady máme hromadu soutěží. Děti si můžou malovat na chemické sklo, můžou si nechat pomalovat obličeje. Máme tady pana děkana Fakulty technologické Romana Čermáka. Chtěl jsem se vás zeptat, proč jste se rozhodl Noc vědců uvést zrovna kytarovým soulem? Jednak jsme dneska už měli imatrikulace a ty imatrikulace vždycky po mně chtějí nějaký projev. Za druhé jsem v podstatě moc nevěděl, co se tady dneska bude dít, jelikož to připravovali jiní, celý tým lidí, který to měl na starosti. No a včera jsem se akorát dozvěděl, že na vystoupení se mám přinést kytaru na začátek. S tím, že jsem neznal text, s tím, že jsem neznal, co mám hrát, jenom řekli přines kytaru. No tak jsem přinesl kytaru, no a přímo na pódiu jsem se dozvěděl, že k tomu mám složit nějakou muziku, tak jsem si pomohl něčím, co jsem znal. A celá věda obecně. Jak se ti tady líbí? Tak dobré. Sopka mě bavila, a i ty myši jsou tam zajímavé, celé je to tady dobře vymyšlené. Byl jsem tam vzadu, jak je ten syn, a to bylo dobré. Dětem se nejvíce líbila sopka, z toho byli nadšení, i asistovali, pomáhali. A pak určitě ty myšičky, které si hledali labirintem cestu zpět. Pro televizi Neon, Jan Kostera. To prdele, vole. Já jsem si to vrhne.